Letní scéna na Michalovické Putně je otevřena už od června. V letním kině uvádíme v pátek 19. června od 22 hodin film Šílený Max Zběsilá cesta. A pokračujeme v sobotu 20. června hudebním festivalem Isara Fest s kapelou Isara. Jak se budete bavit, nám rozhodně není putna. Více o programu na www.kultura.mb.cz.